Příjemný večer přeji všem milovníkům kriminálek. V americkém filmu Těžké časy, který vám za okamžik pustíme, se vám představí drsný, svérázný, ale sympatický policejní detektiv Logan McQueen. V prvním ze série svých případů čelí obvinění hned ze dvou zločinů, které nespáchal. Musí se přitom vypořádat s nedůvěrou nadřízených i s nevybíravými metodami mafie. Dodejme, že hlavního hrdinu stvárnil oblíbený herec Burt Reynolds, který se tentokrát ujal i režie.